Tvoje noha. Čo, já si natáčím nohy. Tvoje nohy jsou taky dobrý. Ale tady je lavička. Moje nohy, čo? Čo? Dobrý. Počkej, natoč mi nohu. To má, tyhle, asi prostě záznam, jak velkou mám kartu, já mám kartu 4 gigovku, ale mám volných ještě giga, takže to bude, vole, piča záznam. Tak, řekni nám něco pěkného na kameru, víte, Šuberte, jak si ti líbíš v České republice? Velice chytrá to je. Taky úskočná, nevím, co bych na ní řekl. Takže, co? Ej, počkej, tak ty videa můžeme natáčet, až budeme u tebe na mobil a nemusíme stavovat ten software. A pak z mobilu to hodíme do počítače. Já si vezmu to. Si vezmu kabel. Počkej, jsme si myšli kvůli ty, vole. Dobře. Já si vezmu kabel. Ty píčenče, on tady prdí, vole, tady stare. Jo.